Ahoj, jsme zpátky a se mnou je tu už Matouš Němec, tak už byste měli i vidět. Můžeš zamávat, pozdravit, či co chceš. Ahoj. A Matouš bude mluvit o Neon Nete Support pluginu pro PHP Storm. A já si dovolím zase připomenout, tweetujte s hashtagem posobota. Otázky pište na sly.do, taky s hashtagem po sobota, a určitě se nebojte přispět nějakou kačku po sobotu, ať další díly můžou být tečka. Předávám slovo Matoušovi. Jo, díky. Ahoj, tak já bych se vám chtěl představit něco o novém Neon pluginu. Možná znáte ten stávající plugin pro Neon a do PHP Stormu. No a ten jako rozumí syntaxi, napoví nějaké základní věci, ale nerozumí nete aplikaci, nemá tam plno věcí, které vám za chvilku ukážu. Tak já nasdílím asi rovnou obrazovku. Tak. A řeknu vám něco o mně. Takže na Twitteru mě najdete jako mesor.cz a jinak jsem PHP vývojář, backendovej, a zabývám se taky vývojem pluginů do PHP Stormu a do jiných platform IntelliJ, který píšu Java nebo v Kotlinu, a taky občas vyvíjím něco pro třeba Arduino nebo nějaký takovýhle věci, což píšu v C++. A momentálně už delší dobu pracuju pro Future Rockstars, který taky podporují vývoj pluginů. Posílají mi nějaký donate na to, aby jsem se tomu mohl věnovat, aby to mohlo celý fungovat. A vyvíjím teda ty pluginy, to už jsem řekl. A mimochodem bych jsem chtěl teda ještě vyhodit, jako říct o soutěži, o free licenci na 10 měsíců pro Neon plugin. Když budete na Twitteru s hashtagem Neon plugin tweetovat informaci o novém Neon pluginu, kde řeknete, jak se jmenuje, je to Neon Nete Support, je to tady napsaný tučně, anebo nasdílíte třeba odkaz na blog, na Nete blog, kde jsem vlastně už o Neon Nete Support pluginu psal, tak můžete vyhrát licenci na 10 měsíců zdarma. A vylosujeme to na konci streamu, když se bude losovat vítěz výherce licence od JetBrains, tak bychom vylosovali i teda výherce pro ten Neon plugin. A teď už vám ukážu něco z Neon pluginu, jak to vypadá, jak to funguje, a doufám, že to bude všechno fungovat podle představ, a že zrovna nenarazím na nějaký bug. Takže normálně Neon soubory vypadají takhle. A já si teda nainstaluju ten nový Neon plugin. Když teda používáte ten stávající Neon plugin, tak že tenhle Neon support, tak je určitě dobrý ho předtím disablovat nebo odinstalovat, abyste tam neměli dva pluginy, který podporují stejný jako teďka Neon soubory. Nevím, jak to přesně funguje, já jsem to neskoušel, ale mohlo by se to nějak mlátit, že radši nejdřív ten starý odinstalovat a pak nainstalovat novej. Tak, jak už je vidět, tak to dokáže detekovat čísla, klasy, už to vypadá trošku barevněji, možná ukážu ještě nějaký jiný soubor, tady třeba rozumí tomu mnohem víc než ten starý. A tak nějak zkusím napsat. Já si ještě teda jako pro jistotu, protože k tady tomu se mi bude hodit, no to tady zůstalo. Nainstaluju si poslední verzi, co mám ještě vývojovou. Teď jste viděli, jak nainstalovat plugin z disku. Nestávající ještě nemá vytvoření nového souboru přes pravý klik.
Takže si vytvořím nový neon soubor. A tady už mi to teda napoví nějaký klíče. Si třeba nějakou službu fu, pro službu po sobota a bude to třeba user admin. Potom si třeba udělám fu 1 a to si nastavím přes, já mají taky user admin, protože já teďka nevím, jakou klasu, tady mám nějakou vhodnou na to. A když budu chtít třeba si nastavit setup, tak mi to tady už zatím teda ne, asi, no zatím ne automaticky, teďka by to bylo dobrý, kdyby to napovědělo automaticky, ale musím si kliknout a napoví mi to tady metody klasy user admin. Například si tady zavolám třeba metodu allow, něco nastavím a můžu se na tu metodu prokliknout, vidím, nebo chci použít nějakou property, který chci nastavovat, zase práce prokliknout, z PHP můžu vidět, ale tady je prostě použitá v nějakých neonech a můžu i refaktorovat, takže třeba tady je metoda allow, se používá tady na těch dvou místech v neonech, takže si dám refaktor, je rename, dám si třeba Zalou. Ne? A teďka v tom neonu už to mám teda refaktorovaný a vidím, že na obou těch místech se mi to přejmenovalo. Takže tohle třeba znovu funguje, dám si zpět. Vrátilo se to zpět, když tu klasu user admin, která je teda použitá na více místech, chci refaktorovat. A vidím, že na všech těch místech se mi to přejmenovalo na user admin 1, takže refactoring normálně funguje v těch souborech. A teď třeba zkusím, no tady třeba nějakou servisu foo, tady si nastavím nějaký parametr a do toho parametru chci použít i mojí po sobota služby, chci na ní zavolat nějakou metodu. Takže to funguje, taky se můžu zase prokliknout. Vidím, že se můžu prokliknout i zpátky. Když tady použitou nemám, tak je, ne, tak je tady jako undef, unused. A když ji tady teda použiju, tak se mi i v tom PHP označí, jako že je použitá a můžu ji dohledat, že je použitá na více místech. Vidím to tady. To funguje dost rychle a nemám s tím problémy. Oproti třeba problémy byly s tím laté pluginem. Lidi si stěžovali, že na velkých projektech se jim to sekalo, bylo to pomalý, takže teďka bylo vidět, že jak je to fakt rychlý. Když tohle je teda celkem malý projekt, ale i v práci, co dělám na větším projektu, tak mi to funguje všechno dobře. Nevím ještě, co bych mohl ukázat, no mohl bych ukázat další, třeba dejme tomu, že si tady nadefinuje ještě nějaký parametr. Parametr nějaký. Tam. Ten potom použiju třeba tady jako hodnotu a vidím, že se můžu prokliknout na ten parametr a případně by měli ty refaktorovat. Jo, funguje to. Myslím, že jediný problém jsem narazil, když je ten parametr stejný, definovaný ve více souborech. To znamená, tady si vytvořím třeba soubor test 1. To je zatím jako teda
known limitation, takže ho mám teď definovaný na dvou místech, to tady vidím, v jakých to mám souborech definovaný, ale když bych se ho chtěl refaktorovat, tak to ještě teda budu řešit, to je takový, tak se mi to nerefaktorovalo. Ten PHP tam s ním pracuje nějak trošku jinak a zatím se mi nepodařilo dohledat, jak to udělat, ale to je vlastně jediný problém, když jo, a stejný problém je i s tou službou. Pokud refaktoruju teďka službu, přejmenuji, tak je to v pořádku, ale pokud bych ji měl definovanou na více místech, tak už by s tím byl problém stejně jako s tím parametrem. Ale tady to se týká jenom toho, co je definovaný v Neonu. Takže to jsou jenom ty služby a parametry. Jinak s tím, co mám v PHP, tak ten refaktoring funguje všude dobře. A fungují tady callbacky. Že když mám nějaký callback, třeba právě na tu posobotu, tady mi to našeptá ten create filter a vidím, jo, používá se i tady v callbacku, i když to bude ve stringu, tak by to mělo fungovat normálně pro klik. Pro klik nefunguje, tak to je ten bug, co jsem nečekal, ale vidím tady z PHP, že to tam je použitý a se to refaktorovalo, takže nefunguje pro klik na callback. Každopádně tady existuje stránka plugins jetbrains.com, kde si můžete najít ten Neon plugin. A tady jsou teda vidět nějaký screenshoty. Jo, ještě to umí vlastně, když dělám includes, to můžu taky ukázat. Tak mi to tady našeptá soubory, které chci inkludovat. Když ho inkluduju, tak se na něj můžu prokliknout. Když zase tady takhle hledám find usages, tak vidím, že je použitej tady v tom Neonu. Refactoring jsem ukazoval. Našeptávání služeb. Najde to unused parametr, když není použitý v žádném Neonu. A tak dále. Co jsem chtěl ukázat tady, tak je důležitý, že tady je odkaz na issue tracker. Takže tady se dají psát issues. A já si tady rovnou teda jednu napíšu. Napíšu. Nebudu zdržovat. Každopádně to je tak nějak, jak to funguje. Takže to byla krátká přednáška. A chtěl bych vám poděkovat za pozornost. A případně, jestli máte nějaké dotazy, tak pište a ptejte se. Tak já tady jeden dotaz vidím. A to se týká... Promiň, že ti do toho ještě skáču. Ještě ten plugin je teda platený. Vzhledem k tomu, že vyvíjím víc těch pluginů a stojí mi to dost času, tak jsem zkusil udělat placenou verzi a vyjde to na ně 700 korun ročně, na nějakých 780 korun ročně. Tam jsou vlastně ty dva měsíce sleva, když se to koupí měsíčně, tak je to na 78 korun. Zase je to možný dohledat. Tady je pricing. Jo. Dávám 50% slevu pro neziskovky. Jak to zatím jde? Už jsou subscribeři? Jo, myslím, že je tam nějakých 10 prodejů. Ale on je, ten plugin má 30-denní trial. Takže velmi děkuju těm, kteří si to už koupili, protože vlastně nemuseli. Takže i přesto, že je tam ten trial, tak stejně někteří už si to pořídili na rok.
Super, super. Otázka tady je, kolik procent by si chtěl věnovat vývoji asi tohoto pluginu teda? No, těch pluginů máš víc, tak jestli k tomu chceš nějaký komentář. Předpokládám, jakože kolik procent je to z vývoje? Jakože celkově, mně přijde, že ta otázka směřuje na to, vlastně, kolik by se tomu chtěl věnovat času, to znamená, kolik potřebuješ peněz, co je tvůj cíl? No, jako dobrý by bylo, kdybych se tomu mohl věnovat jako na full time, ale otázka je, jestli by to vůbec chtělo full time, protože dejme tomu laté pluginu, který je teďka free, tak tomu jsem věnoval, dejme tomu den, dva dny v měsíci. Průměrně, jako věnoval jsem tomu třeba víc času, ale další měsíc nic, takže když to mám průměrně, tak třeba den, dva dny v měsíci a umí to docela dost. Já možná vypnu to sdílení, ale když... Takže takhle, chtěl bych tady tomu věnovat aspoň tak 3-4 dny v měsíci a zatím... To vypadá, že každý dva týdny vychází nějaký update. Mm-hmm. Což u toho laté pluginu nebylo. Tam byly třeba měsíce 3-4, kdy nevyšlo vůbec nic. Mm-hmm. Takže času by jsem jako ideálně jako z firmy, kde teďka pracuji, by jsem odcházet nechtěl. Tam se mi to zamlouvá, takže pro ně bych pracoval furt dál. Ale tak týden, dva týdny času, když bych ještě udělal nějaký laté plugin pro, nebo mám ještě v plánu jeden plugin, který by nebyl vůbec závislý na PHP Stormu ani na Nete, takže tak celkově by jsem těm pluginům chtěl věnovat tak týden až dva, až polovinu čas, až polovinu měsíce. Mm-hmm. K tomu napadá taková věc, že vlastně ten Neon plugin jako z pohledu, jako když potřebuji něco vyvíjet, to je poměrně malá věc. Uvažoval si o nějakým bundlu, klidně se domluvit i s dalšími autorama, klidně taky placených pluginů, že prostě by bylo, nevím, teďka mi napadá jako bundle, prostě Latte Pro, Neon Pro, plus prostě, nevím, support Nete, všechno v jednom malíčku, to stojí x za měsíc a přijde mi, že to bude jako o hodně jednodušší i třeba pro firmy, víš, jakože že vlastně jako každý to schvalování je netriviální množství prostě paperwork a takhle by se to vlastně zabalilo do jednoho, do nějaké větší částky, ale vlastně mohlo by to projít jednodušeji. Máš něco takového v rukávu? No, myslím, že JetBrains to přímo jako nenabízí, že by si mohl koupit soubor pluginů a měl si díky tomu třeba nějakou slevu, nebo si to mohl jako si objednat najednou, nebo tak. Ale zároveň já můžu vygenerovat nějaký licence se slevou, nebo free licence, takže s nějakou firmou bych se mohl domluvit, když by měla zájem o víc licencí a nebo když bude potom víc pluginů, tak o víc pluginů najednou, tak bych jim třeba vygeneroval free licence a oni by mi to mohli fakturovat někde bokem. Mm-hmm. Teoreticky by se to asi dalo takhle udělat. Jo, jo. Já jsem spíš jako přemýšlel nad tím, jako že by bylo prostě opravdu jako všechno, co potřebuješ prostě pro vývoj Nete, chci prostě prvotřídní podporu, maximální výkonnost, tak prostě koupím tady PHP Storm a k tomu prostě tady balíček pluginů, třeba i s tou podporou toho Nete. Ve smyslu toho, jako že by třeba část toho šla na support Nete, jako donate. Dalo by mi to smysl, že by to víš, jako, že takové jako pro firmu, která třeba začíná s nějakým vývojem, tak jako jednu věc, co koupím, mám v tom prostě všecko. Mm-hmm. No, přijde mi to zajímavý a vzhledem k tomu, že budu mít víc těch pluginů pro Nete, teda ty dva, protože ten Neon, teda Nete Support a Nete Tester, nebo prostě ten tester od Davida, tak ty bych chtěl nechat vždycky free, protože to nejsou pluginy, na kterých je třeba dělat nějaký moc velký vývoj. Tam, jestli jsem na to sáhnul za rok jednou, tak se mi to v podstatě jako by mi to zaplatil tady ten Neon plugin, že jo, nebo jo, takže ty určitě budou vždycky free a jedná se teda o ten Latte a o ten Neon, který vlastně implementují nové jazyky a zkusím se bavit s JetBrains, jestli by nebyla nějaká možnost rozšířit marketplace, aby se dal koupit jako ten bundle těch pluginů.
To by bylo zajímavý. To bylo a super, potom, no. když nějaká část z toho by mohla jít nete, tak to už záleží jenom na domluvě, to už klidně z toho můžu nějakou část poslat jako na donate nete, nebo se domluvit třeba s Davidem a poslat mu to. Jo, jakože to je jen takový nápad, že by to šlo jako taková jako jedna věc, jako onboard, nevím. Jo, z začátku bych asi chtěl určitě věnovat jako ty peníze a ten čas díky tomu ušetřený, tak těm pluginům. A jakmile budou na nějaký úrovni, že nebude třeba věnovat tomu tolik času, tak by určitě nebyl problém podporovat i NETE, protože sám ho v práci používám a neposílám žádný donate. A vždycky jsem to bral jako, že zase dělám pro lidi nějaký jiný free věci, no tak by určitě jako nějak zvažoval nějakou část posílat NETE. Mm-hmm. Pak Felix posílá tady, no já to prostě přečtu, dobrá práce má to už jen tak dál, zanete a kontribuje velký palec nahoru. Takže a potom tady mám ještě otázku od Tamáše Jacíka, proč subscription, jestli tomu rozumím správně, proč to třeba není jednorázová platba? A to je spíš jenom jako komentář z tvé strany, prosím. Jo, no, tak on JetBrains už na tu marketplace má jako nějaký systém. V podstatě ten systém dost kopíruje ten systém, jakým způsobem oni prodávají PHP Storm. Takže je důležitý taky ohledně toho, že ty pluginy potřebují neustálej jako vývoj nebo pozornost, když už budou na nějaký úrovni, když si řeknu, jo, teďka už je tam jako všechno důležité, co tam být má, už maximálně můžeme vymazat nějaké drobnosti a je to, tak stejně JetBrains furt některé věci dává deprecated, je třeba to upravovat, takže pořád je tam třeba nějaká pozornost a nějaký čas tomu věnovat. A je tam teda sleva, stejně jako na ty JetBrains produkty. Když si to objednám druhý rok, tak je tam 20% sleva a třetí rok je tam 40%. Takže já se tady podívám, jak to vychází přesně. No takže to je prostě ten stejný model, jako má JetBrains u PHP Stormu. No, oni se asi s tím nějak netrápili a prostě to použili i pro ty pluginy, ten prodejní model. To je hrozně zajímavé, že ty jako autor pluginu si nemůžeš určit ten prodejní model jinak. Když chceš být no, tom, to nemůžu, no. Já tam tom, musím dát s tebou po těch dvou letech a po těch třech letech. Takže po dvou letech, druhý rok to vlastně stojí 62 korun na měsíc a třetí a další roky to je za 46 korun měsíčně, nebo za 46,80. Takže to je skoro polovina sleva, že jo? Tak to je dobrý. Pavel Parolek se ptá, není lepší dobrovolný příspěvek? Na to si dovolím odpovědět já. Posílejte příspěvky po sobotě, ať si můžeme koupit tu novou techniku. A když si ji budeme moct koupit, tak potom má Petr Parolek pravdu a i dobrovolné příspěvky můžou fungovat. Takže přesvědčte nás prosím o tom, pošlete ty příspěvky, ať můžeme koupit techniku a můžeme zachovat ty streamy. Tak jo, já už tady žádné další otázky nemám, jestli chceš k tomu ještě něco doplnit nakonec, Matouši? No, kolem toho příspěvku dobrovolného, tak se podívám. Dostávám i donate. 9 lidí donatuje. Ale 9 lidí donatuje už rok nebo rok a půl. A od té doby se nikdo novej neobjevil. Takže, jak říkáš ty, mohlo by to být lepší. Takže myslím si, že právě díky tomu, že jsem vlastně udělal ten subscription, takže těm pluginům dokážu dát víc času a tím pádem můžou být kvalitnější. Lidi si stěžují na to, že jsou pomalí, že jim to žere hodně systémových prostředků a to bych se právě chtěl snažit vyřešit tím, že tomu budu věnovat víc času a bude to prostě na profesionální úrovni. Tak, tady se musím trošku přizumovat. Samuel
Torm se ptá, co se stane, když mi subscription skončí? Plugin se zablokuje a musím se vrátit k free verzi, nebo mi zůstane nějaká poslední verze? Jak to jo, funguje? Plugin se zablokuje. Jo. Zatím je to nastavený takhle. Mhm. Tak jo. Až to bude na nějaký úrovni, tak budu uvažovat třeba o tom, že by ten plugin mohl zůstat, ale pro zatím je to teda takhle. Jo, jo, to by asi dávalo potom smysl třeba, že to skočí zpátky na ten jako syntax only přístup, že to bude prostě jenom zvýrazňovat. Ale to samozřejmě už je detail. To se dá vyladit časem. Jo, tak ten free plugin bude fungovat pořád. On totiž je důležitý i pro lidi, kteří používají třeba Symfony a k tomu mají PHP stan. Mm-hmm. Tak PHP stan je konfigurovaný v Neonu. Mm-hmm. Takže jsem si tam i všiml nějakých komentářů právě od lidí, kteří to takhle používají. Takže ten určitě bude. Teďka myslím, že tam byly nějaký bugy v nejnovějším PHP Stormu, to budu v nejbližší době opravovat. A zároveň ten free plugin bude doporučovat ten placený plugin, když je, aby jako lidi, kteří třeba nechodí na streamy, nečtou blog, nezjišťují si ty věci, tak aby věděli, že když používají nete, takže tady mají ještě takovouhle možnost. Tak jo, z mé strany je to všechno. Další otázky už tu nevidím. Děkuji moc za přednášku a my se uvidíme 17.25 na přednášce Marka Humpolíka o value objectech jako ITčka v doktríně. Jo, ještě bych chtěl teda připomenout to sdílení. Sdílejte to na Twitteru a na konci streamu ještě vylosujeme vítěze. Tak napsal jsem si to jako poznámku, takže budeme losovat tentokrát dvakrát. Vidím, že Marek už se připojuje. Už to zase píše, že aby se ušetřilo spojení. Dobrý. Dá se, že to funguje. Takže děkuji ještě jednou za přednášku a uvidíme se za 2 minuty. Tak. Já děkuji za pozornost. Ahoj. Ahoj.